Ahoj, tady Jarda Hypochondr. Já jsem tady prosím být kvůli vaření. Dneska budeme vařit s pivem, jak jinak. Pivo mám tady. No, tady mám kuřecí maso, stehenní, to je tady. A pak tady mám kuřecí maso prsní. A to budeme dělat na pivě. Co k tomu potřebujeme? Mám tady houby, můžou to být žampiony nebo hlíva. Mám tady papriku, mám tady cuketu, cibuli. A pak tady mám sůl, nějaké bylinky, trochu česneku a sádlo. No a hlavně grill. Grill nejlépe takto uzavřený. Vezmeme trošku sádla, namažeme rozpálený grill. Tak a teď, mezi tím, než se nám sádlo roztaje, tak si nasolíme maso. Maso nasolíme pořádně. Pořádně a nejlépe z obou stran, bylinky se solí, jedna strana, druhá strana a hotovo. A už to můžeme, prosím, pěkně šouknout na ten grill. Nebudeme se toho vůbec bát, takhle jak to je, to tam prdeme. Tady dáváme druhý talíř a už to valí. Rozpálený grill z toho důvodu, aby se maso pěkně uzavřelo a bylo potom šťavnaté. Neděláme to moc pomalu, stlumíme to až za chvilku z jedné strany, pak z druhé strany a otočíme to. Teď už tam můžeme dát houby. Nevím, jestli se mi tam vejdou všechny. Dáme papriku. Ono se nám to za chviličku trošku smrskne. Cibuli rozděláme takhle. A teď to necháme chviličku, jak to je. A za chvíli to začne různě otáčet. No jak vidíte, tak asi po 15 minutách se nám to krásně strklo. A masíčka už začínají být pěkně rohnědá, zeleninka změkla a o tom to je. No a když to budete mít takhle krásně už opečený, ale nechvátat, prosím vás, tímhle tím nechvátat. Vezmeme hořčici a nebudeme se bát, vůbec nebudeme bát. Takhle pěkně pomažeme masíčko hořčicí, můžeme jít tu zeleninku, vůbec nevadí. Protože to potom zase všechno zamícháme. Takhle to poprášíme trošičku moukou. Teď vezmeme pivo. Téměř jednu jaké značky, ale doporučuji dobré pivo. Nalejeme do skrýnky. A vypijeme. A zbytek polejeme, no a teď mícháme a obracíme a necháme to vyvařit. Udělá se nám parádní šťávička. K tomu si můžete dát kousek pečiva, můžete i pečený brambor, ale víte co, stačí maso jenom ze zeleninou. Je to dietní, je to výborný a není k tomu potřeba vůbec nic. Výborný. Če listy otvírá k pití. Če pivo jak sen. Če pijí bílo jak sen. Če osem ministr žití, když če listy otvírá k pití.